Úplněk v rybách a slunce ve znamení Panny. Od pradávna se věří, že mají úplňky magickou moc a pro tento úplněk to může být o to víc zvýrazněné pro ty citlivější z nás. Můžeme mít živější sny, být citlivější a s tím spojená i zesílená empatie a intuice. Mohou se nám vynořovat vize, které obvykle bývají skryté a i díky zatmění měsíce budou o to intenzivnější, jak uvnitř v nás, tak kolem nás. A je dobré toto nutkání nepromeškat. Máme příležitost udělat si pořádek a to nejenom s věcmi, ale i ve vztazích, energiích, v tom, co už nepatří do naší nové identity. Poselství pro tento úplněk. Víc než kdy dříve si vědomně připomínejme naší roli tvůrce. Mohlo by se nám lehko stát, že sklouzneme do sebelítosti a role oběti, že s námi ta citlivost a emoce pěkně zatočí. Nasyťme našeho ducha i tělo, ať se mohou dít přelomové věci. Přeji nádherný čas, mějte se báječně, s láskou, vaše Dharma.